Ahoj, děti, tak už jsme na straně 59, nadepsané D15 a začneme prvním cvičením. Vidím zde další zadání cvičení, tak si ho přečteme společně. Přečti, nakresli na osu, spočítej, napiš a odpovídej tak začneme číst zadání slovní úlohy. Bára dostala od Karla 15 malin. No a teďka mám dvě možnosti číst dál, anebo i hned kreslit na osu. Tak já začnu i hned vynášet ty informace na osu. Takže co jsem se tady dozvěděl? Že Bára dostala od Karla 15 malin, takže si najdu na číselné ose 15. Tak označím a zapíši a samozřejmě si vezmu pravítko a od nuly do 15 barevně obtáhnu. Tak bezva. A pokraču ve čtení dál. lucky. Dostala opět malin méně. Tak tady je také důležitá informace. Opět méně. Kdyby měla, kdyby dostala stejně, tak má 15, ale ona má o jednu, o dvě, o tři, o čtyři, opět méně. Takže to obtáhnu a jdeme pokračovat dál ve čtení. Kolik malin má od Lucky? Takže to je otázka. Tu potrhnu. Tak, bezvadný. No a jdeme do výpočtu. Takže co víme? Od Karla 15, jenže od té Lucky dostala opět méně. To znamená, že budeme, když je to o méně, odčítat a budeme odčítat, když opět méně, tak odčítat 5. 15 minus 5 rovná se, jasný, 10. Dopíši ještě sem ten výsledek. No a vracím se k otázce, kolik malin má od Lucky. No a já tady mám připravený řádek na odpověď. No a budu psát, a samozřejmě, že psacím. Tak od Lucky, od. Na začátku je ty velké písmeno, takže O a D napojuju ze spoda. Od Lucky, Lucka, Lucie, to je jméno, zase velké písmeno. Od Lucky, L, U, C, K, je, jaké tam bude i, jo, tamhle, už to vidím, od ludzky. tvrdé, tadyhle jsem se to dozvěděl, od má, takže, má, nezapomenu na čárku, e, kolik jsem to vypočítal, 10, e, jo, a tady mě pomohli, aby se nám tam vešlo slovo, tak tam dali obrázek, no malin bychom sem nenapsali, a ještě si, obtáhnu tečku, protože na konci věty má být tečka. Bezvad, takže to je ta první slovní úloha. No a tu druhou, no, tu dáte samostatně. Takže přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Výborně. Tak a já jdu i hned na to řešení. Trošku ho ob... roztáhnu. Od Lucky má 10 malin, tak to máme stejně. A teďka vy jste četli. Péro stojí 19 korun. No a pokud jste i hned vynášeli, tak tady bych viděl ještě 19. Takhle. Sešit stojí o 4 koruny méně. Jasný, takže to tady je od těch 19, 4 méně. Kolik korun stojí sešit? Takže 19 minus 4 rovná se 15, tak tady bych ještě dopsal takhle 15. Kolik korun stojí sešit? Sešit stojí 15 korun, ale vy to máte napsáno psacím, čili tady můžeme ještě to zkusit spolu sešit. Na začátku je ty velké písmeno. Se. Šít, jaké i? Něké, jasný se, a mám tam sešit, nemám, sešit, stojí, takže to je tady, to jí, e, kolik že je 15, 15 a zase mě tady pomohli, 15 korun, tečku, dobrý, tak máme i tu druhou slovní úlohu, paráda,